Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál Ko 97 se věnuje dynamice a konkrétně zákonu zachování hybnosti a třetímu Newtonově pohybovému zákonu. Zadání první úlohy. Koule o hmotnosti 2 kg se pohybuje rychlostí 5 metrů za sekundu a narazí centrálně na kouli o hmotnosti 8 kg, která je před nárazem v klidu. Při nárazu se obě koule deformují a dále se pohybují společně. Určete jejich rychlost. Proveďme rychlou analýzu textu. Známe hmotnost koule 2 kg a víme, že ta koule se pohybuje rychlostí 5 metrů za sekundu. Ta koule se pohybuje a následně narazí do koule o hmotnosti 8 kg, která je však před tou srážkou v klidu. Rychlost je tedy 0 metrů za sekundu. Po té srážce se obě koule spojí a pohybují se dále. Otázkou je, abychom zjistili rychlost dvojice koulí, které se dále valí. Vypíšme si jednotlivé hodnoty veličin. První koule, hmotnost m, oindexujeme jedničkou, tedy m1, 2 kg. A tato koule se pohybuje rychlostí 5 metrů za sekundu, proto označíme rychlost v také indexem v1. Tím máme zajištěno, že 2 kg a 5 metrů za sekundu bude ve výpočtech propojeno. Druhá koule přiložíme index 2, tedy hmotnost m2, 8 kg. A protože se při srážce nacházela v klidu, rychlost koule v opět s indexem 2, 0 metrů za sekundu. Zbývá už jen otázka, a vlastně to, co máme řešit, výsledná rychlost v obou koulí. Situaci si můžeme představit i graficky. Koule se valí rychlostí V1, narazí na stojící kouli V2 a obě koule se pak pohybují rychlostí V. K vyřešení této úlohy nám postačí znalost zákona zachování hybnosti. Zákon říká, že pokud sečteme hybností koulí před srážkou, tak celková hybnost po srážce musí mít stejnou hodnotu. Pro dvě koule tedy platí hybnost koule P1 plus hybnost koule P2 musí být rovná hybnosti obou koulí, které se následně po srážce pohybují. A protože hybnost je definována jako součin hmotnosti a rychlosti m krát v, tak můžeme vztah upravit jako m1 v1 plus m2 v2 se rovná, sečteme o hmotnosti obou koulí, které se obě dvě zároveň pohybují, m1 plus m2 a celý součet vynásobíme výslednou rychlostí v. V případě, že bychom těchto koulí měli víc, tak přičteme třetí hybnost, čtvrtou, pátou, šestou a tak dále. Teď si můžeme u grafického záznamu označit jednotlivé hybnosti. Tedy první pohybující se koule má hybnost M1 V1, druhá stojící M2 V2 a pohybující se dvojice M1 plus M2 vynásobená rychlostí V. Nyní stačí jen vyřešit vše kvantitativně. Využijeme tedy zákona zachování hybnosti a dosadíme hodnoty, které známe ze zadání. Tedy hmotnost pohybující se koule M1, 2 kg, dosadíme do hybnosti P1, stejně tak jako rychlost V1. Tak již dostáváme první hybnost 10 kg za sekundu. Stejně tak na druhé koule dosadíme, ovšem zde, když dosadíme za V2 0 metrů za sekundu, tak získáváme 0. Součet koulí, které se následně valí, je 2 plus 8 kg. No a zůstává jediná neznámá V. Dosazení vidíme právě na obrazovce.
Vyjádření rychlosti V je již potom velmi jednoduché a výsledek je metr za sekundu. Odpověď? Koule se po srážce budou pohybovat rychlostí 1 metr za sekundu. Zadání druhé úlohy. Dvě tělesa o hmotnostech 4 kg a 1 kg se pohybují proti sobě po téže přímce. Rychlost každého tělesa má velikost 2 metry za sekundu. Určete společnou rychlost po srážce. Rozeberme text. Máme dvě koule, jedna z nich 4 kg, druhá z nich má 1 kg. Důležité je vědět, že se pohybují proti sobě. Známe také rychlost, kterou se proti sobě pohybují, to je 2 metry za sekundu. A otázka je, abychom určili společnou rychlost po srážce. Vypíšeme si jednotlivé hodnoty. Koule první, proto index 1, má hmotnost M1 4 kg a druhá, přidáme index 2, M2 1 kg. Ke každému indexu přičleníme odpovídající rychlosti, ale protože obě koule se pohybují stejně, tak rychlost V1 a zároveň i rychlost V2 je 2 metry za sekundu. Zbývá už jen označit neznámou, tedy otázku, kterou máme vyřešit, a to je výsledná společná rychlost po srážce a tu si označíme jako V. Nesmí chybět grafický záznam. Vidíme směr pohybu koule V1, vidíme, že vektor V2 je proti směru V1, tedy srážka bude proti sobě, a následně vidíme obě koule, které se pohybují rychlostí V. Při aplikování zákona zachování hybnosti je velmi důležité, abychom si správně označili znaménka u jednotlivých rychlostí, se kterými ve vzorci pracujeme. Jde totiž o to, že již nemáme k dispozici vektor, ale pouze jeho hodnotu. Stačí aplikovat pravidlo, že pokud je rychlost zleva doprava, pak bude kladná, pokud je rychlost opačná, tak bude záporná, nebo pravidlo, pokud je rychlost ze spodu nahoru, tak je kladná, pokud je to naopak, je záporná, a tak dále, a tak dále. V případě, že by se již nejednalo o rovnoběžné vektory, pak je nutné řešit situaci jiným způsobem, a to skládáním vektorů. Jak je to tedy v našem případě? První koule má hmotnost M1, V1, označili jsme si rychlost V1 jako kladnou. Druhá, M2, V2, rychlost je ale proti V1, označili jsme si jako zápornou. A jak se bude pohybovat výsledná dvojice, to je otázkou. U posledního obrázku se ještě zastavme. Viděli jsme zde označení, že výsledná rychlost je buď kladná nebo záporná. Podle toho totiž rozhodneme, zda se bude dvojice koulí pohybovat zleva doprava nebo zprava doleva. Nyní už jen stačí dosadit. Zákon zachování hybnosti je stále stejný. Ovšem hodnoty máme nyní jiné. Dosadíme za první kouli i druhou kouli, ovšem pozor. Vektor V2 je opačný než vektor V1, proto musíme za V2 dosadit zápornou hodnotu rychlosti, abychom tak odlišili jednotlivé směry od sebe. Vidíte již jednotlivé hodnoty dosazené. A právě se zde objevuje výraz minus 2. A pokud sečteme jednotlivé hodnoty, dostáváme výraz 6 se rovná 5V, tedy výsledná rychlost V je 1,2 metru za sekundu a vyšla nám ta rychlost kladná, tedy směr bude stejný jako u koule M1. Odpověď. Koule se po srážce budou pohybovat ve směru těžší koule rychlostí 1,2 metru za sekundu. Třetí úloha.
Granát o hmotnosti 20 kg, letící rychlostí 150 metrů za sekundu, se roztrhne na dvě části. Větší část o hmotnosti 12 kg letí dále v původním směru rychlostí 290 metrů za sekundu. Určete směr pohybu a rychlost menší části granátu. Zde je analýza textu. Původní granát měl 20 kg. Letěl rychlostí 150 metrů za sekundu a následně se roztrhnul. Dohromady se roztrhla dvě části. Na větší, která měla 12 kg a pokračovala dále ve směru, ve kterém letěl granát rychlostí 290 metrů za sekundu. My máme zjistit, v jakém směru se následně pohybovala ta menší část a jak velkou rychlostí. Navazuje klasická rutina a to je výpis všech známých hodnot. Hmotnost granátu M rovná se 20 kg, rychlost původní toho granátu V 150 metrů za sekundu. Dále došlo k explozi a měli jsme větší část, označíme M s indexem V o hmotnosti 12 kg a rychlost té větší části V s indexem V 290 metrů za sekundu. Zaznačíme si také otázku a to je právě rychlost té menší části, proto V s indexem M. A podle toho, zda vyjde kladná či záporná, uvidíme, v jakém směru se bude ta menší část pohybovat. Podívejme se na situaci ještě graficky. Na začátku tedy letí původní granát, který má hybnost P, je složený z větší i menší části. A následně dojde k odchlípnutí té malé části, která letí nějakým směrem, nějakou rychlostí, nevíme jak, ale víme, že ta větší část se pohybuje ve stejném směru a má hybnost mvvv. Nyní máme i samotné řešení. Hmotnost obou částí krát původní rychlost granátu se rovná hmotnosti malé části granátu a rychlosti malé části granátu plus součin hmotnosti větší části a rychlosti větší části. Vše známé ze zadání tedy dosadíme a zůstává nám jediná neznámá a to je právě rychlost té menší části granátu. Když upravíme rovnici, tak dostáváme, že ta menší část je minus 60 metrů za sekundu. Zastavme se ještě u toho znaménka minus. Co nám vlastně říká? My jsme označili rychlost původního granátu kladnou. To znamená, ten směr byl zleva doprava i v obrázku. Jestliže nám výsledek vyšel záporný, tak menší část granátu po výbuchu se tedy bude pohybovat přesně naopak, neboli půjde zpět do místa, ze kterého byl granát vypuštěn. A velikost 60 metrů za sekundu již odpovídá zákonu zachování hybnosti. Odpověď. Menší část granátu poletí rychlostí 60 metrů za sekundu v opačném směru, ve kterém letěl celý granát. Zadání předposlední úlohy. Dvě dívky o hmotnostech 30 kg a 50 kg jsou na kolečkových bruslích a přitahují se k sobě provazem. Jedna z dívek táhne za provaz silou o velikosti 15 newtonů. Jak velkou silou táhne druhá dívka? A jak velká jsou zrychlení dívek? Co nám řekne text? První informace je o hmotnosti dvou dívek. Jedna z nich má 30 kg a druhá 50 kg. Víme, že se vzájemně přitahují prostřednictvím provazu, který drží jedna dívka na jednom konci a druhá na druhém konci. Přitahování je silou 15 newtonů. Otázkou je, když jedna z dívek působí 15 newtony, jak velkou silou musí za provaz táhnout druhá dívka a s jak velkým zrychlením k sobě dívky při přitahování jedou. Vypíšeme si hodnoty a neznámé.
První hodnotou je hmotnost dívky 1, tedy M1 se rovná 30 kg. Těžší dívka M2 hmotnost 50 kg. První dívka působí silou 15 N, ponecháme index 1, sílu značíme velkým F, tedy F1 je 15 N. Tedy všechny známé informace máme. A nyní stačí zapsat otázky. První je, jak velkou silou táhne druhá dívka, tedy F s indexem 2. A chceme vědět zrychlení obou dívek, tedy první A1 a druhé A2. K řešení této úlohy si vezměme na pomoc třetí Newtonův pohybový zákon. Ten říká, že pokud působí jedna z děvčat na druhou určitou silou, tak ta druhá dívka musí působit stejně velkou silou, ale opačně orientovanou. Jedná se o princip akce-reakce. Začne-li působit jedna z dívek, tak automaticky musí působit i ta druhá. Typickým příkladem je působení slunce na planetu Zemi. Slunce přitahuje k sobě Zemi, ale i Země přitahuje Slunce. Díky tomuto působení dochází k oběhu Země kolem Slunce, tedy Země získalo určité zrychlení, ovšem Slunce se de facto ani nehne. Je to dáno tím, že přestože jsou síly stejné, tak zrychlení a potažmo rychlost, kterou má těleso, významně závisí na hmotnosti toho tělesa. Protože je slunce vůči zemi mnohem hmotnější, tak se téměř nepohne. To můžeme aplikovat i na naše děvčata. Lehčí dívka, i když působí stejnou silou, musí jet s větším zrychlením než dívka těžší. Adekvátně příkladu obíhající Země kolem Slunce. Zde se na situaci můžeme podívat graficky. Vidíme, že červená dívka je přitahována modrou silou F2 a naopak, že modrá dívka je přitahována k červené silou F1. Protože se jedná o akci a reakci, tak tyto síly jsou stejné. Hmotnost je zde rozhodujícím faktorem k tomu, abychom zjistili, s jak velkým zrychlením k sobě holky na kolečkových bruslích pojedou. A protože síly F jsou stejné, tak čím menší je hmotnost dívky, tím větší bude zrychlení, se kterým se rozjede. Víme, že síly obou děvčat jsou stejné. Síla F2 udělí zrychlení A2 a síla F1 udělí zrychlení A1. Známe jak sílu, víme, že je to 15 N, tak hmotnost obou děvčat. Jednou je to 30 kg, jednou 50 kg. A tak získáváme zrychlení obou dívek. Všimněme si těchto závěrů. F1 i F2 jsou stejné, dosadili jsme 15 N. Lehčí dívka, tedy ta, co měla 30 kg, získala zrychlení A1 a je to 0,5 desetin metru za sekundu na druhou. Těžší dívka, ta, která měla 50 kg, získala zrychlení A2, které bylo, jak vidíme, 0,3 desetiny metru za sekundu. Tedy opravdu platí, že lehčí dívka se pohybuje s větším zrychlením, ovšem silové působení bylo stejné. Závěrem přidáme odpověď. Dívky se přitahují stejnou silou o velikostech 15 N. Lehčí dívka se pohybuje se zrychlením 0,5 metru za sekundu na druhou, těžší dívka se zrychlením 0,3 desetiny metru za sekundu na druhou. Máme zde závěrečný příklad.
Střela o hmotnosti 0,01 setina kilogramu je vystřelena rychlostí 800 metrů za sekundu z pušky o hmotnosti 4 kilogramy. Vypočtěte rychlost zpětného rázu pušky. Co vše můžeme z textu vyčíst? První informace hovoří o hmotnosti střely, která je 1 setina kilogramu. Označíme M s indexem 1. Tato střela se bude pohybovat rychlostí 800 metrů za sekundu, označíme jako V s indexem 1. A je vystřelena tato střela ze zbraně, která má hmotnost 4 kg, označíme M2. Zajímá nás, jaká rychlost bude zpětného rázu pušky po vystřelení nábojnice. Zde máme nákres pro vizualizaci té situace. Vidíme, jak se pohybuje střela rychlostí V1 směrem dopředu, protože na ní působí tlaková síla uvnitř zbraně F1. A důsledkem je reakce na tuto akci, a to je stejně velká opačně orientovaná síla, takzvaná zpětná reakce, či chcete-li zpětný ráz, kdy rychlostí V2 se bude puška pohybovat v opačném směru. Vyřešme úlohu. Víme, že síly jsou stejně velké, tedy síla, která nutí k pohybu nábojnici i zpětný ráz. Dosadíme za sílu M krát A, což můžeme zde zjednodušit na M krát V, protože doba zpětného rázu a vystřelení nábojnice je stejná. Všechny hodnoty, které známe, je možné potom dosadit a zjistíme rychlost zpětného rázu, což je 2 metry za sekundu. Poslední odpověď zní takto. Zpětný ráz pušky bude mít rychlost 2 metry za sekundu.